Já jsem Klára, skládám písničky, mám kapelu, mám rodinu a dneska vám řeknu 5 věcí, bez kterých se neobejdu. Nevím, jak je to možný, ale první věc, bez které se neobejdu, je můj telefon. A nicméně ospravedlňuje mě to, že na něm používám hlavně diktafon, jo. Mimo teda volání a SMSky, kamo, to je jasný. Diktafon, kam si zaznamenávám všechny nápady, které mě napadnou. A to, pak ještě aplikaci, která se jmenuje GarageBand, a na tý skládám většinu svých písniček. Takže to je tady můj telefon, bez kterého se neobejdu. To je moje rodina na obědě. Lidi, kteří mě v životě úplně nejvíc inspirují a díky kterým můžu vlastně dělat muziku, jakou dělám, a díky kterým jsem nejšťastnější na světě, takže bez těch se neobejdu vůbec. Já nejsem úplně fanoušek věcí, které jsou jako dva v jednom, třeba šampon a kondicionér, to jakoby si myslím, že spíš nefunguje, než funguje, ale tato taška od Alex Monhart, která je jakoby baťoch i psaníčko zároveň, funguje vlastně úplně skvěle. A narvu do ní počítač a vydám se s ní do města. Mám tam ještě náhradní oblečení pro holky a sváču a spousta dalších věcí. A když pak potřebuji jít večer na nějakou akci, tak to prostě zastrčím dovnitř a mám z toho úplně geniální kabelku. Takže tada, Alex Monhart. No a bez čeho se asi neobejdu je mikrofon, který, to není on, ten je můj dětský mikrofon. Jsou sladký začátky, růžový, ale můj mikrofon ten tráví celý léto v dodávce, v mém kejsu, tak ten doma nemám vůbec v létě, tudíž vám ho nemůžu dát natočit, ale tenhle je mnohem fotogeničtější a myslím si, že vypadá na kameru bezvadně. Poslední věc jsou tyhle ty tenisky, se kterými jsem projezdila všechny festiáky letos a je to na nich docela dost vidět, protože mají takovou parádní patinu tady, nosím je, nekecám. A tyhle tenisky mi připomínají, že od 5. září bude v druhém patře výstava těch EQT tenisek a jsem si jistá, že to bude stát za to, jdu se tam taky podívat, takže stavte se.